to nejhorší město v České republice. Jeho jméno je Šluknov. Takhle vypadá jako krásné město, že jo? No ale opak je pravdou. Půjdeme se podívat na tohle hnusné město, aby jsme si řekli, jak to tady doopravdy vypadá. Takže my jdeme na první místo a tím je náměstí. Tohle je Šluknovský náměstí, tohle náměstí je tak hnusný, že to tady smrdí. Fuj, doslova máme tady rozbořený baráky. Tady dole zkrachoval. Tady nevím, jestli funguje. Tady taky už zkrachovali. No, tady takhle celý prostě to už je mrtvý. Reálně tady to je prostě jedna jako ulic, kde jdeš ke kostelu, jo. Dík. Prostě je to tady takový rozbouraný. No tohle to prostě je centrum města, to nechápu. To je dík, jo. Centrum města, jo, když tak. Kostel vypadá dobře, že jo? Ale to jste ještě nepoznali, co je tady okolo. Jděte se podívat. V jednom z dalších videí můžete vidět video o tomhle sídlišti, který je známý jako nejvyloučenější lokalita v České republice. Záškoláctví, prodej drog i loupežná přepadení jsou tady na denním pořádku. Vítejte na sídlišti ve Šluknově. Tohle je věž. Tady máme balkonovou, máme tapety, jo? To je prostě náš. Tady dveře, jo? Tady dveře vůbec, jo? Tady na tom místě. Tady bylo hovno. Ale ne jako nějaký zvířecí, ale lidský hovno tady bylo. Tady leželo takhle, hezky si tady odpočívalo. Tohleto místo je tady nedaleko kostela a nachází se tady snad tuna odpadku. Ale fakt. Je to tady teď zarostlý, protože je léto, ale když se podíváme blíž, pojďte, pane. Yeah. Tak vítejte tady u kostela ve Šluknově. Máme tady velmi pestrou výbavu odpadku. Máme tady dokonce, nevím, co to je na sedačku, asi do auta. Bývaly tady i kalhoty, ty si už asi někdo vzal, protože zdarma kalhoty jsou prostě dobrý. Jo. Tady můžete vidět bývalý strom, kde visel tampon. Teď nevíme, kde je. Ale možná tam ještě nějaké zbytky tam možná ještě budou. Jo. A když se podíváte tady trošku dál, jo, pojďte se podívat. Tady totiž, jak sem chodí hodně lidí, tak to tam je prostě už horší. Je to prostě, jak sem chodí lidi, tak to tam házej. Takže to tady je všude píči. No. A tohle je krásný okolí Šluknovského kostelu a my jdeme na další místo. Autobusy tady sice jezdí, ale jezdí tak na píču, že vám to nedoporučuji tímhle jezdit. Ve všední den každou hodinu jedním směrem a o víkendu každý 2 hodiny. Reálně auto tady prostě bez auta nepřežijete tady vůbec. Park je sice hezký místo, ale hned vedle tady máme Tesco. Prostě tady mají Tesco, nebo máme. Tady tohle je místní hulizeď. Jak můžete vidět, je to zeď a hulí se tady, nepraktikoval se to. Ale lidi, co tady byli, tak tady hodně jsou prostě takový lidí, jo. A je tady pěkný bordel, když na to koukám, jako. No. Samý. Já bych jsem nechtěl chodit bosej. No. No, tak je to naše nádraží. Vypadá to tady normálně, co? To byste si mysleli. Vypadá to ještě hůř, ale když se podíváte, vlastně vy vyjdete přímo z nádraží a jo, tohle budova. Pojďme se podívat. Tohle to bylo naše kino, který už nefunguje moc. A spějí tam bezdomovci. Takže tohle vůbec nevím, jako, co s tím chtějí dělat, protože ty to tady jenom chátrá. Ale jako aspoň mají bezdomovci kde spát. Beru to pozitivně. Tady je náš Šluknovský úřad práce. Už jsem od dlouho neviděl, že by tady fungoval. Asi ho museli zavřít, protože tady byl velký nápor lidí. Protože tady tolik lidí, což je na dávkách. No jo, přídavky, dávky. Proč ne, že jo? To je prostě zdarma peníze. Ale jako nevím, jestli vůbec funguje ještě, ale vím, že tady byl. Takže úřad práce Šluknov. Tohleto vzadu za mnou, to je Šluknovská základka a tahle základka je proslulá tím, že tady jsou šváby stěnice, pěkní degeši a prostě jsou tady špatný lidi, jako. Reálně
nenajdete snad základku horší tady jako v okolí, než je tato. Jo, nedoporučuji, právě že já jsem tam chodil a jako bylo to tam pěkně na píču. Takže, ale takhle vypadá hezky. Takhle jako když se podívám, tak vypadá hezky. Jo, i když jako omítka opadává, ale tak jako dá se ještě. Jenom ty problémy vevnitř, to už nikde neuvidíte. Šluknov. Sice je to tady teda jako hnusný, je to tady jako divný, vybydlený celý, ale jako nějak se to dá zvládnout. Nějak prostě, ne že dá, ale musíme. Jo, to jsou prostě Sudety, to takhle najdete všude, ale Šluknov je zrovna jako dost prostě zničený. Nevím, jak se to mohlo stát, přitom Šluknov byl prostě hezký město. A teď to tady vypadá prostě takhle nějak, jo. Je to takový už zbořený pomalu všechno, jo. Když to otočím tady, tak prostě tady, jo. To je prostě takový už mech takový. Ale jako ještě se to dá. Šluknov je prostě nejsevernější ghetto České republiky. V příštím videu se fakt podíváme na to sídliště, protože tam to je fakt jako, tam je to ještě horší. Tam je to mnohem horší, to je takový Chánov. Nejsevernější Chánov, no prostě. Tak jo, dejte like, dejte odběr. Jak by to vlastně vypadalo, když si sem vezmete nějaký kamarády, který to tady neznají? Zkusili jsme to napodobit. Tady vidíte krásný šluknovský zámek, který ozdobuje naše šluknovské prostředí a šluknovskou městskou architekturu. Jak je to oslý, je to úplně nakrylo ten balkon. To bude asymetrický. Nemá být náhodou uprostřed? A nemá být ta lavička taky uprostřed. To ty kytky, však se o to nikdo nestará, nikdo to nezalejvá. Ty okna jsou zkažený. Dále tady máme naši šluknovskou fontánu, která ozdobuje tento krásný zámecký park. To úplně zelený. Je to plesnivý, ani voda neteče. Ty kokoři, tak co to má znamenat? To je ošklivý tady všude. Dále tady máme naše šluknovské záhony, které ozdobují totéž naši šluknovskou zámeckou zahradu. Staráme se o ně s největší péčí. Však ani kytky tam nejsou. Je to úplně pošlapaný, brácho, tak co oni se o to tady vůbec nestarají? Tak já si tady platím, platím výlet za 1000 a jako koukám jako na hovna. Já že se sem předstěhuju, ale asi ne. Ne. Tady je naše šluknovská základka, kde se vzdělají nejvíce vzdělaní lidé a chodí sem nejlepší učitelé celé republiky. Jsem slyšel, že tam to jsou švabeštiny, co? Doslova tady jsem potkal ty nevychovaný spratky z té základky a ty jako jsou úplně špatně. No. Hele kluci, a mě tam učitelka fackovala. Tak ty. Jo. Cigan. Takže doporučuji sem hodně jít na tuto základku a dát sem své ratolesti. Tady to je naše krásná pěší zóna, kde nám to spojuje město s náměstí. Tak tohle je naše šluknovské náměstí, kde se scházejí občané Šluknova. To je úplně strašný, však tady jezdí auta, tady není ani trochu klidu. Tak na obrázkách to bylo mnohem víc. Myslel jsem, že to tady byla teda hezčí, A tohle bylo to nejhorší město v České republice. V příštím díle bychom se podívali na sídlák, který je tam takhle zádu a tam je to ještě horší. Tam je to totálně konec. Je to jedna z nejvyloučenějších lokalit v České republice. Tohle to byl Šluknov. A my se uvidíme zase příště. Dejte like, dejte odběr, protože to je důležitý. A zvoneček, ať vám to neunikne. Jo. Tak jo. Dejte se. Ahoj pusu.